Takhle. Jak to funguje to, jo? Nevím. No. Takže, abych řekl do kamery, jako Zdeněk pojede na Javě a Jakub pojede na Ducati, tamhle. Počkej, tam není vidět. Je to jasný. Jo, tak vyzkoušte. Taková ta malička. Koma. A někam to dát? Jdete projet. Co mám s tím udělat všecko? Nic. Předletová příprava. Bude to, nemám ti to tam dovést, to? Ne, to ne, dobrý. Tak on ti tam dovést, ne? On bude nadšený. Někdy se stane to, když to dlouho stojíš, třeba budeš tam na křižovatce nebo něco. Z ničeho nic to zasne třeba. Ježiš, ne. Jednou za týden. Už ti to tento týden zaslo? Ne, ono jak na smíně se stane. To udělá mě. Takže se to neděje, normálně to na startu. Jo. Tak. Normálně musím být trošku, jo. Instruktáž, počkej, toto dám sem. Řazení. Dolů jedna, zbytek nahoru. Tak to je jak tam. No. Dobrý. Počkej, teď dám kvalt, ale. Tak ty to odkvaltuju a to si jde, myslíš? No právě. To tak počkej, já se nachystám. Nachystej se. Počkej, já se na to musím nachystat. Já se na to musím nachystat nejdřív. No ale teďka mám strach, že budu drbat do té kamery. Dívej se. Máš daleko. Ne, máš to daleko. Jo? Jo, máš to daleko. Jo, jo, můžu se podívat dolů, dobrý. Ah, počkej. To bude stejný, jako že blinkry, víš, musíš je vytlakávat, jo? To máš to samý, ne? Jo. Tak to by mělo být vesměs hodně podobný, ne? Při startu to nemusíš držet, to stačí na zmačkovat. Zmačkovat a on to dělá samo. Tak ty to musíš držet, dokud to nebrnkne. To nebrnkne. No, že on má mačkací a my máme držící. Máme na pružinku, my máme tlačítko, on má... No, a... To je pražinka nějaká. Tak ono to třeba jde, se tedy a musím znova, že jo? A jo. Počkej. Tak. Není to tak velký. Není to tak velký, že? Tak, dobře. Brzdu mám, vyřadím. Stojan dám pryč. Ukaž, kde máš tu nohu. To neřadí. Co tam máš za kvalt? Ne. Už. Tak. Mám vyřazený, jo? Lepší, když si stojíš na zadní takhle. Víš, že máš volnější ruku na plním potom. Jenom při tom startu. Jo, tak teď stojím. No, no, tak počkej, a teďka jenom brnknu. Dobře. To já nemám kaničku. Já mám fotoboty. Teď musí jít zderá, musí jít za mnou, nebo ty chceš jít za mnou, nebo... Opatrně. No ne, tak... Lehce, počkej, drž mu to, že mu to nespadne. Dej si tam víš, jak stojem, ne? Lehce, lehce. Jo. Tak tady vidíte, Jakuba poprvé sedl a na Ducati. A dneska by to mohlo být zajímavý. Že by... Byl nějaký blog o tom, jak si prohodili motorky. To byl tak trošku můj nápad. A že by Jakub jel na té edukace a tam chce jet, tamhle, že by si to hodil do terénu. No, asi ne, to bude tady zpátky, pojedou někam po normální cestě. A to bude pro Jakuba zážitek. Pro nás taky. Pozor, pozor, už se nějak rozjel. Tak já jsem tam zatím předal motorku Zdeňkovi. A Jakub se tady vrátí. A vyrazí na tu společnou jízdu. Jak? To je všechno, tu máš na řídítkách celou váhu, tyjo. Jo. No ty brďo, nevím teda.
Takže na Boskovice, jo? Zvládneš to? Nakopni to, nesmíš to stlačit ten klíček, když ho stlačíš. Počkej, tak já zase pojedu nahoru asi, ne? Nebo mám se otočit. Počkej. Tak už to nakopnul i Zdeněk. Měl tam trošku problém s otočením klíčku. No ale už to bude co nevidět a pojedou na ten výlet a zvolili si Boskovice, to je kousek od Blanska. Slyšeli jste Jakuba, jak se tam vyjádřil, jak já to tady stříhnu maličko, aby se to nezdržovalo. On ten dnešní blok bude asi delší, protože se mě nechtělo vyhazovat nějaké pasáže, třeba tady, křižovatka. Posledně mě tam kritizoval u péráku, když jsem měl s pérákem, takže jsem měl málo plynu. A on teďka tady na té Ducati taky s tím plynem, jak si šetří. No to víte, ona totiž trošku víc zabere, když otočíte tím. A teď tady trouby. No tak stane se. Já taky, když sednu na nějakou jinou motorku, na které jsem ještě nejel, tak mám ten respekt k tomu. A já jsem ho tam varoval opatrně. Nechtěl jsem dostat zprávu, že prostě někde na silnici jsou nějaké problémy s tím. A taky není kam spěchat, dneska bylo hezké počasí, tak si to užijou. No a my se můžeme podívat, jak ta jeho jízda vypadala teda. Já jsem to tam maličko pokrátil, ale i tak ten blok jsem se díval, že skoro hodinu to bude. Takže pro vás, kteří by to chtěli jenom tak krátce zlídnout, můžete si to posunout. Ale pro ty, kdo... Hej, přechod. Pro ty, kdo mají vášeň k těm motorkám, tak si to užijte, jak to Jakubovi moc nejde, že? Ale já to vím, já jsem na té Ducati taky a oni se v těch Boskovicích budou trošku bavit o té jízdě, tak já jsem to tam taky nechal. Aby jsme si vyslechli první dojmy. Jsem tam Zdeňkovi říkal, tak ho předjeď na té Javě. A schválně uvidíte, kde, že ten Zdenek toho Jakuba předjede. No tady jsou zatím v Blansku, ještě se z toho Blanska nevymotali. Vidíte, že proti směru motorky dneska to fakt jezdilo ty stroje. Takže tady ve městě samozřejmě to snad jakoby jde pořád jenom na jedničku nebo na dvojku. Tady bych mu stačil i s tou mou betkou. Počkejte za městem. Uvidíme, jak mu to s tou Ducati půjde. No tak nějakou průpravu na té Javě už měl, takže už nějakých pár tisíc kilometrů najel, tak snad tady proběhnou ty první kilometry v pohodě. No a tady už za chvilku, tady je
konec Blanska, ale protože jsem se díval, že tady za tím autem se trochu povleče, tak já tady přeci jenom asi budu muset udělat nějaký ten střih, aby jsme měli vůbec nějaký ten prostor na nějaký ten další, na nějakou tu další jízdu, aby já toho videa za stolik nedokážu zpracovat, tak já tady budu muset na konci. Ale ne, podívejte se, kolik že už tam má, co mu to tam svítilo na tom tachometru? Co to bylo? Co s tím nepáře? Snad byl ještě ve městě nebo co? No tak to jsem se nějak uřek, ale jo, už to chápu. Já jsem si to video zhlídnul tak běžně a to auto, za kterým se potom tak trochu vleče, bylo až tady tohleto. Aha, ano, tak ten střih uděláme později, protože jak vidím, tak tady se chtěl trošku rozjet, ale ne, to nepůjde, tamhle proti směru jsou auta. A přeci jenom nebude se pouštět do žádných odvážných manévrů. Je to zbytečný, má to půjčený. Takže jsem provedl ten střih, vidíte, že to auto je pořád před ním. A je to už v rájci, je střelí. Vždycky ten rozjezd tomu ještě maličko dělá potíže. A pak jak se to chytne, tak už to jde. No a tady budu odbočovat doleva, protože pojedou na ty Boskovice. Takže myslím, že má Zdeňka pořád na dohled za sebou, ale Zdeněk se taky nepouštěl do toho předjížděcího manévru ještě, protože ten přijde až o nějakých těch pár kilometrů později. Teďka chvilku tady projedou Rajec Jestřebí. Za tím Rajcem snad bude taky něco zajímavého. Že by to bylo tady. Ne, tady ještě ne, tady doleva. Zase na křižovatce doleva. Já když jsem na té Dukatce jel, já jsem tehdy tam mám blok, že jsem si tu Dukaty taky půjčil, tak ona mě tam ta spojka sežrala tkaničku od bod, já jsem měl takový super boty, kdy ta tkanička se tam zamotala a od té chvíle si to všichni pamatujou a tak trošku mě to vždycky připomínají a teď Jakub říká, že žádný tkaničky na botách nemá. Takže se tady tohoto bát nemusí. Takže tady výjezd na hlavní silnici. A kde už bude končit Rájec Jestřebí? Tak se pustí do nějaké té jízdy, ale myslím si, že zase se tady dívám, jak jsem si to tady trošku nachystal, že se tady za tím autem tak trošku povleče. A já zase proto, abych to maličko zrychlil, protože tady vidíte omezení 50 nebo co konec obce, ale tady pořád by neměl dosahovat tady konec omezení. Tady by asi už mohl, ale zase práce na silnici. Auta v protisměru. No, takže tady sice konec, ale já to posunu do toho bodu, kde Jakub se přiblížil k tomu autu. A uděláme střih. A teď tam má volno. No, vidíte to, jak už
tady, kolik tam bylo na tom tachometru, 120, už je zase v obci tak ubrat plyn, ale myslím, že Zdeněk to s tou Javou tam stihnul taky za ním. Ale tak samozřejmě s tou Javou z toho Jakuba těžko předjíždí. Tady jsem to maličko posunul, protože tady se podívejte, bude tady autobus. A hezky Jakub opustil. Tak to má být. On bude tady za tou křižovatkou stejně mít další zastávku, takže tam bude zase zastavovat, takže na to, že ho bude možnost předjet nebo objet, to bude za chvilku bez problémů. Vidíte to, už tady zastavil. A Jakub trošku přidal. A tady budou zase takové krásné zatáčky. Tady bude konec Doubravice. Takže tady si to budou moc zase trošku rozjet. Já jsem si říkal, že tady možná by se už mohl Zdeněk odvázat. Ale on se tady odvázal i Jakub. Takže tady takový mírný zatáčky, silnice je široká, může tady přidat, tamhle motorky v protisměru, zdraví se, nebo motorka, abych byl přesnej. No tak myslím, že si to tady krásně uhání a že tam nějaká ta rychlost na tom tachometru překračuje tu povolenou rychlost. A je to slezeníčko. No, Kuba potom říkal úplně na závěr, že se rád vrátil k té své Javě, že přeci jenom ta silnější motorka je o mnohem větší zodpovědnosti a takového respektu z té jízdy. Ta Java vám de facto dovolí dát plný plyn, když třeba jedete pomalu a teď to osolíte, tak se nic neděje. Tady se vám ale začne zvedat přední kolo. A zase vidíte na tachometru, jak krásně uháněl. A Zdeněk, kdybychom mohli se podívat do zrcátek, tak se ho pořád na té Javě držel, ale na to předjetí potom, jak v tom rozhovoru na konci té jízdy budete slyšet, tak se k tomu prostě nedostal. A tady je další obec před těmi Boskovicemi, takže tady Lhota, Rapotina, takže tady zpomalit, zase zvolnit. Pomalu, pěkně v obci. Tady většinou je, když jedete na jakékoliv kubatuře, tak vás tady vlastně ten spolujezdec dojede. Není s tím problém. No a tady vidím, jak Jakub pomalu dávkuje ten plyn, jak to tam moc nesolí. A tady je konec obce, takže může přidat maličko a že se si to může tady krásně vyzkoušet ty náklony. No tak co říkáte na tu Jakubovu jízdu? Ale já si myslím, že v těch Boskovicích trošku prohodí pár slov a oni ještě, ale pozor, viděli jste to? Tak to se Zdeněk vytáhl, tak to jsem si myslel.
Tak tady to bylo to předjetí, tak teda vidíte, já vás dobrým jezdcem prostě na to má, aby tu Ducati předjela. No, tak tady už to bude taková jízda, to už budou ty Boskovice za chvilku. A Jakub právě ztratil vedení, si se to tady se snaží dohrát. No tady mají auto před sebou. My si vždycky tak to děláme z toho srandu a říkáme safety car. Když sledujete třeba ty závody Formule 1, že jo, tak když tam máte vpředu auto, tak to je safety car. Ale pozor, safety car se nesmí předjíždět, Zdeněk se do toho dál. Tak dneska je to zábava. Dneska mě to video fakt baví. Vidíte tam na tom dokonce otáčky. Java, že by tady do toho kopce jela přes 100 km hodně, tak Zdeněk se, jak je vidět, s tou Javou už žil. A tady pozor, tady je obec a je tam sice povolená vyšší rychlost, ale ono tady hned zápětí jste v obci a... No jo, no tak... Viděli jste zdržený palec? Tak dobrý, Zdeňku, skvělý. Splnil si můj úkol a já jsem to ani nečekal. Já jsem si zprvu myslel, že už k tomu nedojde. A že vlastně do těch Boskovic první vyjede Jakub, ale ne. Java zvítězila. Takže tady jinak křižová se doprava a oni to vezmou přímo na to náměstí. Co to bylo? Ty brzdy. To je úplně strašidelný. Jste slyšeli Jakuba, to je strašidelný. No ale co to je na tom strašidelnýho, no tak Zdeněk ho přelitnul. Já jsem chtěl říct o koňskou délku, ne o několik koňských délek. No tak tady za chvilku budou na tom náměstí, tak si poslechneme ten jejich rozhovor. A co oni vlastně k tomu řeknou k té jízdě, když Jakub jel na Ducati a Zdeněk na Javě. On se tomu tak trošku v začátku bránil a už jsem mu říkal, spuď si tu Javu pro věce, ale dneska nebyl problém, takže si udělali takovou krásnou jízdu společnou a motorky mají prohozeny. Takže tady najít nějaké to místo na zaparkování. Tamhle vidíte Boskovice radnici, takže tady by to někde měli pichnout na parkovišti a poslechneme si, co k té jízdě de facto řeknou. Ty brďo. Jo, takhle. Ježkovi oči. To se nedivím, tyjo, mně připadá, že všichni jedou pomalu, tak jdeš na dvojku 70. No, já jsem myslel, že si vyzkoušíš víc ten zátah, jako. No, já jsem... Plán bylo, kde je moc, no. No, já jsem myslel taky. Já jsem tě chtěl asi, vole, šestkrát předjet, vole, to ne... To než se rozjelo, než jsem se ti dostal, no, za prdě. No to si musíš naplánovat. Tak už jsem musel brzdit, říkám, doprčit, vole. Ne, tady si to musíš trošku naplánovat, ty. To teď s tím jako jezdíš. To nemůže. Úplně jinak. No jezdí se na tím úplně jinak. Na no, tímhle taky. Po ten plín, já jsem si ulomím ruku. No a já jsem tady myslel, že když... Jo, já jsem právě vůbec nevěděl s tou spojkou a vždycky jsem říkal, a říkal, brrr, a říkám, kurňa. Já jsem
Tady... Zkusíš tak 3-4 mm, co to udělá. No to, jo, to se jako... U té Dobravice tam jsem zkusil kosek a to bylo úplně... Jenom říkám. Si myslím, protože co rozjede, to rozjede celý každý blbec. No to jo. Ale ty to stejný já musím jsem měl, no, já jsem měl strach, že bych to jako neukrotil takovou. To jsou právě ty křížky kolem silnice. Takovou bestiu, ty jo. Něco umí udělat tak, ale neumí ho to zavřít, víš, to je ten problém. To teda jo, no. Ne, že úplně všichni, to ne, ale... No to je, ne, to je děsivý, jako... Já jsem se tak soustředil chvílama na to, že se mám držet a všechno, že jsem ani třeba blinker nedal, nebo víš, jak jsem... Říkám, kurňa. Úplně... To stačí jen tak, že padru... No právě, no. Já jsem... kde je konec? No já to mám tak jako rád, že to mám... A nebrzdí tak... to. Brzdí. No proč myslíš, že jsem zále vedle tebe? No musíš to... podřazovat. Já brzdím motorem. No dobře, ale i tak, tak já taky no to, brzdím. To jako víme, že to je takový máslovější, no. To trví za to hamstl, tak tě to otočí. No to je jak, jako, já jsem říkal, kurňa, nemáš nějaký měkký tlumič, já jsem tam trošku přibrzdil a šel jsem do těch tlumičů, říkám, ty brďo. To má 200 kilo to taky. No já vím, ale tak jako, taky jsem dobržoval ze stovky, že? Když tady dobržuju ze stovky, tak ještě o dva kvality si v klidu podřadí. No to jo, tady to je hrozné. Ty si no. Myslíš, že jdeš 50 a máš... Já když jsem se občas koukl na ten tachometr, já říkám, jedu za tím autem, říkám, proč se tak vleče? A pak se podívám, říkám, jdeš blbče 80. Jako, rozumíš, jo? No, a to ti připadá hrozně, a na dvojku, nebo jako jo, říkám úplně. Ne. Že to jede, já nevím. Když kilo padne, tak je o to 3 mm a cítí, že to začne táhnout. Ne, no. Na tom vezl, no to právě po té zkušenosti jsem byl opocený, jenom se na to měl vlézt. No, to je hrozně. No to jsem taky nevěděl, chvíli, jestli tam mám miničku nebo dvojku, protože se to rozdělo úplně stejně pomalu. Netušil, jak je to náročný, ty. Akorát tě tam není vidět a tobě to sekne. Co? Se k tobě hodí. Jo? No. No, to jo, ale mám úplně, byl jsem strašně stuhlej, víš, jak jsem měl... Přemýšlím, že to vemu na sebe teďka a půjde zpátky ještě. Ještě jako, abych se viděl, jo? Abys se viděl, no. Ježišmar, já nevím. Ale nesmíš jinak ujíždět. No, víš, právě chlup... Víš, za výpětí, než jsem tě dohnal. Co by... Já vůbec nechápu, jak jezdím, můžeš stíhat. No, já taky nevím, jako já... A mně přišlo právě, že tady na tým jezdím tak jako z ostra. A teď jsem tady na to sedl. A já jsem jezdíš z ostra, protože já jsem tam nevytočil to, co ty tam míváš. Ne, a tak jako musíš to furt, jako do kde jsi, co jsi mi řadí. No to jo. To mě je toho líto. No protože rád. Ty vůbec to nemusíš motat. No já to prostě nemám rád. Já kdybych tam kopl pětku, tak jedu stejně rychle, jak java na to. Na trojku, jako, to je úplně... Ale ne. To není jaký čtyřvál, jo, že tady na ten čtyřvál zařadíš jen 5, 6 a můžeš jít 50. No ne, tady to hrozně, tady to hrozně, ale pak už jsem si trochu zvykl, že můžu podřadit. Když jdeš rychlejš, tak si můžeš dovolit přidavit z plynu, protože jo. Tebo tak necukne. Jo, jak ten start, ano, no, to jako pak bylo lepší, ale... Strašně by se s tím jde pomalu. Ale podřazování, pak už mě to přišlo takový, ale vždycky jsem měl hrozný pocit, jak právě to zatáhneš za plynu, se to rozjede, pak to jo, jak to strašně reaguje na ten, jak se houpeš, tak pak jsem měl takové nutkání nepodřazovat, protože třeba u Javy vím, že když tam to solím, jak ty říkáš, vytočený zápěstí a mám to úplně na dost a pak si podřazu, tak jak tam není ten antihop, tak někdy mě aj smykne zadní kolo při tom prudkým podřazení. To je rana pro to. No jasně, ale jako jsou na to připravený, protože je to takový jako, všechno je na té Javě takový pozvolný. Víš, jako pozvolně se rozjedeš, jo. Pozvolně brzdíš, jo? Ne, to není pozvolně. Počkám a třeba se rozjedu. Počkám, třeba to zabrzdí. Musíš vydržet. Já jsem to měl, jak jsou zvyklej teda. Já vím. No, já furt jedu, to není možný. Jako, mě to zpomalovalo, jo? Ale to snad... Ne, to já právě tak... To, jako pro mě, to je o zvyku. Je, já jsem byl na tom úplně hrozně vyděšený. Tohle je nebezpečný. Já jsem byl na tom strašně vyděšený zase. Tohle vím, když na to hamstnu, tak to prostě stojí. Jako, že se opletnu, že to neuřídíš, to už je jiná věc. To jo, ale prostě ta motorka stojí. Pak už je to na mě. No. A tohle může mačkat, jak chceš. Ne, tady právě stejně ona tak, jak... Ona se rozhodla, že pojede dál. Stejně tak... Ne, tady stejně, jak plánuješ předjetí, tak plánuješ brzdění, takže máš na to čas. Já jsem plánoval předjetí asi 10 kilometrů. A když jsem to konečně to, tak ty jsi tam dal asi dvojku, nebo já nevím, moje. No, já jsem říkal, tady zkusím trochu, ale viděl jsem tě, furt jsem tě viděl a docela je to v tom dobře vidět v těch zrcátkách nečekaně. Je, no. To je. Jako čuměl jsem... Si myslí, že to... Čuměl jsem, že v tom je dobře vidět, protože tady já si vidím půlku ramen a tam jsem fakt viděl, furt jsem říkal, kurňa, furt vidím celou motor. To, že seš, nevím, jak to máš nastavený teda, ale
jestli to jako nechal? Ne, v pohodě, jako mě to nevadilo. Viděl jsem, furt jsem viděl celou... Oni celou mývají zrcátka dolů a jít a takhle. No to se mě líbí, to by... Na tom na tom peráku to měl. A on si každý myslí, já nevím co, ale to fakt jako je vědět. Není na tom, není to vůbec špatný. Ne, jako... Dobrý, jako první dojem, dobrý. Jako je to, ale děsivý stroj, jako to je... S tím řezí s mozkem. Co? Není, ujel jsem 5 kilometrů, umím to. No, jako, to ne. To totiž, to, jak to jede furt. No to jo, myslí, já jsem tam nedal, myslím, ani čtverku. Teď už mě to nepřekvapí. A kolik tam máš, 6 kvaltů? No, já jsem je nepočítal. Já jsem nedal víc, jak trojku jsem nedal. A to mě přišlo, že... Jak jsem tam nadal, jak jsem tam trochu zatáhl a na 130 a dal jsem tu trojku, tak říkám, stejně už budu brzdit, no, nepotřebuju další. Když jsem tam mrknul, nedívej se tam furt, jo, ale jsem tam se mrknul na otáčky. No kolik jsou otáčky? 3000, tak bys měl řadit dolů. Ne, tak to já jsem měl v 5. Já jsem měl v 5 většinou. No tak to je už jakoby zbytečný. Zase zbytečný. To už je, když chceš kudlu. Jako... No to já jsem právě měl tu dvojku, teď jsem nevěděl, jestli mám dát, protože to jelo, mě to přišlo, že to jde furt stejně. No tak bys měl na trojku a pak jsi, jak to jde, rychlejš a rychlejš. No, tak to jsem zase jako zas tak divočné. To záleží u jakého kvaltu zase. Ježišmarja, že to... Něco jiného než 3 jedničky. Že to nebrzdí, jo? Ne, že nebrzdí, se obnání. No to jo. Hrozně měkký. Tak ty máš dva takový bambi kotouče, no. A já mám jednopístkový, ne? Zadní vůbec ne. Možná dvoupístkový, co? Zadní vůbec nepoužívám. Já občas jo, no proto možná, při tom krizovém brždění. No. No proto možná, kdybych přišlápl, tak to ale... Tak zpomaluješ možná, a nebo podřazu. Ono to, mně se líbí, že to hodně tím motorem zbrzdí. Mně přijde ta páška hrozně taková vacharata, která? Že hrozně takový povolná. Jako spojka nebo? Ne, nařazení. No je ne, tak... Ne, že by se špatně řadilo, ne. No je, ona je taková. Ale má strašně daleko... Jako vůlu, jako kdyby. Ona je taková, no. Ona je totiž, víš proč, ona je tam takový špalíček, jo, a on je tam velký výřez, no. Ty bývalý klínky na to, na šlapátkách. A on ten tisícihra není až na konec, on je jenom do půlky tady toho. No, to je právě takový... Místo časem nějak ne to, ne. Možná to bude slabší místo, no. No mně přijde tohle jakože taky přesně. No, strašně tvrdý mě to přijde. Řazení? No ne, jakože hrozně kraťučký, že jenom ťukneš a hned to tam hopsne. Takhle, no tak já jsem zvyklý tady z toho, že asi... Tak stejně tak, jak se rozjíždíš a brzdíš, tak řadíš. No. Ne, tak mně to přišlo, že když tam dám tu jedničku a jako chytnu spojku a na křivatce se chci rozjet, tak mám ještě takový tendenci si to ověřit, jestli tam ta jednička je, protože jsem se nedíval na neutr. Zasne, tak... No, já vím, ale... To je blbě vidět, tam to svítí. A na to jsem se vůbec nedíval, na křivatce jsem se bál, jsem neměl čas, říkám, spojka, toto, pomalu všecko udělej. Jako jak tak? Zvykl bych si, ale jako ten první byl, že jsem se na to moc nedíval a tak jsem si chtěl zkusit, jestli to tam mám zařazený a úplně jsem se o to zarazil, říkám, ježišmarja, to je fakt. Nejčum na to, jenom na tom. No to já vím, to, jako, no já jsem po vočku jsem mrkl. Dolů, tak se strašně rychle u něčeho, u čeho nechceš. No to jo, to jsem si říkal u těch aut. Pak to jsem řekl viděcí, hamstne na brzdy. Fakt ti připadne, že ty všechny auta jedou pomalu tady na té motorce. Všechny auta jedou strašně pomalu. Já to byl v půlce kvaltu. To na javě, jako na javě jsou takový součást toho provozu, ale tady jsem měl pocit, že všichni jedou pomalu prostě. To zavazí, že? Jo, ne, no, jako já chci jet a zas auto. Ale jsi mohl předjíždět víckrát. Já vím, ale jako ne, zase jsem to měl, rád, jako, zase jsem to měl trošku na to, jako ale chtěl jsem to trošku. Ale jsem předjížděl jako rychle. No tam jsem právě si říkal, v plnou místech jsem si říkal, že bych to v pohodě stihl tady s tím. Jo. Ale... Jako, hlavně bacha na ty bílý čáry a to tam, když přidáš plyn, tak to normálně zahrává. No tak, to já vám možná taky, ale... Já jsem předjížděl na zebře a vedle auta jsem trošku přidal a už jsem šel jako bokem. To jako je svině. No to jo, no. Ale jako ten pocit z toho zátahu je výborný. Jako to teda fakt tady pár těch, kde jsem vzal ten plyn i od ten další milimetr. No to je citlivý, no takový. Na poprvé... Dobře ho to netrápí. Tak nemá, jo, to pět sám, ale může. Tady by mohli takhle pomalu jen pět. S tímhle ne, to by... No to já bych měl taky tak. To prostě nejde. To taky nejde. Proto se musí říct, proto... Jako mně se líbí, že na té motorce tak jako víc pracuješ, no.
Jo, já to taky nemám rád, jako sednout a jet. No, že jako, říkám, tady jsem, jak jsem se přestal bát toho podřazení, protože jak to hodně brzdilo motorem, říkám, kurňa, když tam... Záleží, v kterým seš po altu. No, co pak já jsem... Strašně ostrá, aj nahoru, aj dolů. Co pak já vím? Jo. Samozřejmě, když ubereš na pětku, tak ubereš plyn, tak to není tak cítit, tak když... Jo, tak počkej, tak já ti dám kameru. Rozhovor tam je, tak ten tam bude. Ale tak to bude něco. Jo, já myslím, že to bude. Se slyším, jo, pak se, to, pak se mě... Já se slyším normálně, ale když se slyším nahraný, tak to je teda otřesný. Úplně slyšet ta moravština v tom. No, snad to pojede. Počkej, kolik máme času? Teď je 5 hodin. No tak to taky reálně dojedem. Pokecám, jo, takhle. A já tě můžu pak doprovodit ještě no, na Jatce, abych si jo. zvyknul zase jo. na to svoje másličko. Jo, třeba. Už točím? Už točíš, myslím si, že jo, počkej, svítí rec červeně. Rec, jo. Tak už točíš. A ty půjdeš dopředu. Počkej, já jsem si to dal automaticky na to, na svý. Já fakt, jako, neříkám, že furt, zkus si to, jo, ale občas na mě počkej, abych tě, abych tě mohl nahrát tady zblízka, jako, víš. Já si to automaticky na to, víš. Takže tu samou cestu zpátky, nebo zpátky to vezmem? Tam bude hrozný provoz, tam bych nejezdil vůbec na přenom. Asi ne. Musíš to mačka dolů, nebo jste jenom otočí? Ne, mačka, když to mačkáš, tak to si zamknu, jdem po otočí. Ok. Tak. Nezapomenout to já, nech to zdechá. To je to stejné. Taky ti to zdechá. No ale já když to zvednu, no asi ne, nic. Nebo na jiné dukně, když to tako narovnal, tak se vrátil sám, víš? Aha. To tady nedělá. Já musím na to nevést. Co tady toto je to set ABS, to je jenom co? Ta páčka, to je na co? Ne. Je zaplý ABS a vyplý, jo? Ne, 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 to je zaplý ABS a pak nějaký servisní mod, když tam dáš set, ale to no. nevím, co to znamená. Nemám na to šáhat. Využiješ ABS na to? Využiješ na tom ABS? Asi ne, že no to občas... Ten motor, víš, nevím, to vždycky, když to je teplý a na startu to... Jo. Máš tanku, ale co máš, tak můžeš. No to se musím obět, no. Teď tě mám ze zadu. No tak jste to viděli a slyšeli. Teď na zpáteční cestě si kameru vzal Zdeněk tady na Javě, aby natočil toho Jakuba, aby vlastně nám ukázal, jaký jsou ty rozestupy, nebo jak to vlastně jeli. Jak oni to vlastně na té, tu společnou jízdu jeli, ale z pohledu toho jezdce na té Javě. Jakub si tam opravuje zrcátka, samozřejmě teď na zpátek to bude super jízda, to bude, to už se rozvášní. A uvidíme i nějaké to, jak říkal Zdeněk, zkusit to. Trošku to rozjeď. No tak, ale že to sluší tomu Jakubovi na té edukace. Když vám to nemůžu říkat, on zase bude říkat, že ta Java, že mu nevyhovuje, tak to ne. On by určitě takhle dobře vypadal i na té Javě. No, ale Zdeňkovi ta Java taky slušila, když to takhle řekneme. Zas takový velký rozdíl v tom nebyl, jestli je na Ducati nebo na Javě, jako ta Java Ducati, jak to říkali v úvodu, není tak velká motorka, jak to vypadá. Tady pozor, první křižovatka, nebo vlastně ještě ne, tady budou, tady je objížďka, tady stěhováci, pozor, chodci. Ale na to, že ta Java je 3x slabší obsah, ale tak má ten zvuk takový taky dobrý teďka, ale nevím, abych nekecal, že jak to tam občas
možná slyšet ta Ducati, že? Tak zase posunul toho zrcátko, aby viděl toho Zdeňka. No a tady z těch Boskovic, to oni sice vyjeli, tady ještě to nebylo nic moc, já to posunu na místo, kde to bylo trošku zajímavější, takže uděláme takovej střih, jako si tam furt spravuje to zrcátko, aby toho Zdeňka viděl, protože tady to bude právě to místo, kdy uvidíte, kde za to teda Jakub zatáhl. Tady se dvě auta předjíždí a Jakub se do toho dal, vidíte to, zmizí v dálce, tam vůbec nevidím, za ten horizont a je pryč. No tak, co to Java předjede vůbec to auto, Zdeňku? Ale já si myslím, že má taky ještě rezervu, že tady jak přijede ten kopeček a projedou auta v protisměru, tak to půjde. No tak to byla hezká taková vložka toho zrychlení, že na té Ducati se dá takhle odpálit z fleku a je, už to šlo i tomu Jakubovi. Tady je křižovatka, tak tady jedou po hlavní silnici, tady nemusí dávat přednost, takže jak odbočí. A tady pojedou zpátky těma serpentinama, jak jsem při té jízdě do těch Boskovic říkal, že se tam krásně dají ty motorky naklápět. Tak teď při té zpáteční jízdě si myslím, že už to bude odvážnější. Už tady je vidět, že Jakub ještě je tady v lhotě, rapotině, nebo myslím, že to je. A ještě to tam už nahýbá, a teď je to tady krásně a podívejte se, zase se vzdaluje. Zdeňku, do zatáčky ho doženeš, přesně tak. On to zase nebude tak nahýbat, tady vidíte, zdraví se proti směru s další motorkou. Teď tam zase ubral, podřadil. No tak teď to asi zase na té rovince bude moc rozjet, podívejte se. Haha, ten se teda mizí. Co? Taková výživnější jízda, když to pojmeme těmi slovy dietní, už to není. Krásná výška, ne? Podívejte se na té Javě, vidíte ty budíky, kolik to tam je, no tak jako úplně v pohodě se Zdeněk drží za Jakubem. Tady dokonce si myslím, že kdyby chtěl, no ale on vždycky Jakub na té rovince. Má toho výkonu, takže ono je to těžký. Z té Javy, když jedete na pětku, tam byste museli podřadit a to Zdeněk ještě tak přesně vychytaný nemá. Je jako, že by... Ale podívejte se, jak vždycky zmizí. Úplně v dálce. Ale když jsou ty zatáčky, tak to zase Zdeněk trošku víc nahne. Vidíte to? To plexi, jak se naklonilo. A tím pádem se k němu přiblíží. Přeci jenom to Jakub nebude do těch zatáček pokládat, naklápět nějak nebezpečně. No já to tady zase maličko posunu. Za chvilku to video, protože tady v té obci dojeli auto a jeli pořád za autem. A tady to jedno auto odbočí doleva. A bude tady zase nějaká možnost. Bude tady konec obce Doubravice, takže by se zase mohl maličko rozjet. No a zase tomu Zdeňkovi mizí v dálce. No tak dneska to asi kluci užili tu jízdu. Fakt. Kurně, úplně mě to láká, že jsem na té motorce nejel já.
že bych se taky takhle proletěl, jak říkají ti motorkáři v tom svým Hantecu, že proletět se znamená, že si to takhle užijete. No a teď se zase dojeli auto, teď já už se ani nespomínám, jestli to auto předjeli, ale vidím, že ne. Protože tady jsou různé ty omezení a je tady práce na silnici a něco se tady buduje, tak nepouštět se do žádných nebezpečných akcí. Kuba mě vyslyšel. Takže kromě tam toho jednoho předjetí, kde tam jste viděli, jak teda zatáhnu za ten plyn a předjeli to auto, který předjíždělo to auto, tak jsou už v Rájci, no tak vidíte, tak tam to uteklo. Za chvilku budou v Blansku. Já to tam nechám ještě chvilku běžet, protože mě je škoda to stříhat, protože tady bude ještě jeden zajímavý manévr. Já ho nebudu prozrazovat, anebo můžu, no tak jako ten Zdeněk taky bude chcet se dostat před Jakuba. Přeci jenom, když se takhle pořád vleče za tou motorkou, tak kde on ho předjede? Říkal, že to je hrozný. Mě bude o normální ruce. Jo, z toho. No, tak jako více držíš, no. Tady se nemusíš držet tolik. Ne, tak tady je všechno takový pozvolný. Je to měkčí, no. Je to měkčí. Ale to furt... škoda, že je ty brzdy, no teda. Brzdy jsou všechno. Zdena nebrzdí na tom, ne? Nebrzdí to, jo. Ale jo, ale já jsem zvyklý, že to jde na kameň. Tady ťukneš prstem jedním, no. Fakt? To je takový všechno jako pozvolný. No dobrý, no tak jako... Jako a měkoučka.
Ta spojka je tady. Možná ještě něco v Číně z toho. Co jim zůstalo, co zbylo. Ne, jako... Ne, jako jo, jako jede to všecko, ale není to jako na nějakou pílu. No. To je fakt, na, no to je přesně tak. No tady se nepokocháš, já jsem se nestihl vůbec dívat kolem sebe. Ty jsi vůbec neviděl cestu. Ne. Ty se spolu soustředil, abys... Jo, já jsem se soustředil, teď jsem se podíval, kolik jedu a všichni jedou hrozně pomalu. Taky jsem si říkal, že jako producent si říkám, teďka přijedou a řeknou, jo, on to tam v té zatáčce trošku naklopil a byl tam písek. Jo, dobře, jako... Ne, jako jede to úplně strašidelně, to je jako, já jsem tam víc jak trojku nedal. Možná čtverku na té jedné rovince, ale... No já jsem se chystal na předjetí, asi půl hodinky, jo. Celou cestu. Říkám do prčíc. No, protože jak byla rovinka, tak na tím zatáhne, že to je strašidelný. Fakt? No. No po cestě zpátky mě zdala, řekl, že se musí k těm říkám přitahovat, když trošku víc přidat, tak jsem to dal zaboskovit sama. Taky no nemusíš, ale bys neuletěl. No ne, jako fakt cítíš, jak se ti ruce natahujou, a pak musíš trošku se vrátit do toho, no, hrozný. To jako jo, je to zážitkový, jako lechtalo mě v bříšku, ale ne. Jo, tak si sloužil. To je o zvyku. No jo, jako chvilku jezdit. Producenti to navrhli dobře, jako dneska, o čem to bylo. To je... O čem by to bylo, než o výměně motoru. To není cestovní, to je na takový to řádění, no, na to ona je prostě... No.